Ein neuer Tag, eine neue Woche hat begonnen. Začal nový den a také nový týden. Und ich würde Gott und sein Wort hier am Anfang stellen. A já bych chtěl začít Pánem Bohem a Božím slovem. Und möchte mit euch einen Abschnitt aus Jesaja Kapitel 5 betrachten. A rád bych se s vámi blíže podíval na jeden oddíl Božího slova, a to z proroka Izajáše 5. kapitoly. Wir haben jetzt die wunderschöne Zeit des Frühlings. Prožíváme nádherné období jara. Das ist ja die Zeit, wo man in den Garten hinausgeht. Je to čas, kdy můžeme vyjít do zahrady. Und wieder anfängt sein Gemüse zu pflanzen. Začínáme pěstovat svoji zeleninu. Wer von euch hat denn alles einen Garten? Kdo z vás, každý má svou zahrádku? Dann wisst ihr ja, wovon ich rede. Tak víte, o čem mluvím. Und das macht wirklich Spaß, das eigene Gemüse anzupflanzen. A dělá to opravdu radost, vypěstovat si vlastní zeleninu. Und wenn man dann dazu schaut, wie die Pflanzen wachsen. A když se můžete dívat, jak ty rostliny pomalu rostou. Das ist schon eine richtige Vorfreude auf die Frucht. To už je radost předem z toho, co to bude za plody. Jaká sklizeň poté. Man freut sich schon auf den Tag, wo man das auf dem Teller hat. Už se těšíte na den, kdy to budete mít na talíři. Aber habt ihr auch schon mal erlebt, dass ihr es anpflanzt, das Gemüse? Zažili jste už také, že jste začali pěstovat tu zeleninu? Und das kostet ja Geld und das macht viel Arbeit. Stálo vás to peníze a hodně práce? Und dann misslingt die Frucht. A potom se ta úroda ale nezdaří. Und wird ungenießbar. A je nepoživatelná. Manche haben das schon erlebt. Někteří z vás už to zažili. Jesaja singt ein Lied. Izajáš zpívá píseň. Kann ich das vorstellen, ein Prophet singt ein Lied? Umíte si představit, že prorok zpívá píseň? Wir haben das in Jesaja Kapitel 5. Máme to zaznamenáno v 5. kapitole proroka Izajáše. Offensichtlich hat Gott also auch die Gaben und Fähigkeiten eines Propheten gebraucht. Zdá se, že Pán Bůh potřeboval dary a obdarování svého proroka, dass er nicht nur gesprochen, sondern auch gesungen hat. Který nejenom hovořil, ale také zpíval. Und das macht ja schon einen großen Eindruck. A to dělá velice velký dojem. Stellt euch vor, ich würde jetzt hier singen. Představte si, já bych teď zpíval. Das macht sofort einen ganz anderen Eindruck. Z toho je přece najednou úplně jiný dojem. Gut, ich kann das Lied jetzt nicht vorsingen. Já tu píseň nedokážu teď zaspívat. Ich möchte ja, dass ihr hier bleibt. A chtěl bych, abyste zůstali v sále. Aber wir können es gemeinsam lesen. Ale mohli bychom si ji společně přečíst. Also, Jesaja Kapitel 5, Vers 1. Izajáš 5. kapitola, první verš. Ich will doch singen von meinem Geliebten, ein Lied meines Freundes von seinem Weinberg. Mein Geliebter hatte einen Weinberg auf einem fruchtbaren Hügel. Und er grub ihn um und er säuberte ihn von Steinen und bepflanzte ihn mit edlen Reben. Mitten darin baute er einen Turm und hieb auch eine Kelter darin aus. Und er hoffte, dass er gute Trauben brächte, aber er trug schlechte. Das erstmal, ja. Zaspívám svému milému píseň mého milého o jeho vinici. Můj milý měl vinici na úrodném svahu, skypřil ji, kameny z ní vybral a vysadil ušlechtilou révu. Uprostřed ní vystavěl věž a lis v ní vytesal a čekal, že vydá hrozny. Ona však vydala odporná pláňata. Der Geliebte, von dem Jesaja singt. Ten zamilovaný, o kterém Izajáš zpívá, er hat alles getan, damit es gute Frucht wird. Udělal všechno proto, aby se dočkal dobrého ovoce. Er musste sich diesen fruchtbaren Hügel kaufen. Musel si koupit tu úrodnou vinici. Er hat erst mal investiert und den Acker vorbereitet. Investoval do toho, připravil si půdu. Er hat alle Hindernisse entfernt, die Steine, Unkraut. Všechny překážky, kameny. Dann sucht er sich die besten Reben, die er bekommen kann. A vyhledal si ty nejlepší révy, které mohl najít. Das waren nicht irgendwelche billigen Sachen aus dem Supermarkt. Nebyly to levné věci ze supermarketu. Er bereitet sogar einen Turm vor. Připravil dokonce věž. Um den Weinberg zu bewachen.
aby mohl vinici střežit. Er hat sogar einen Zaun. Postavil plot. Wird dann später noch erwähnt. O tom se dovídáme později. Er bereitet sogar schon eine Kelter vor. Eine Kelter, das ist diese Grube, wo die Trauben dann zu Saft getreten werden. O připravil také lis, ve které mají být později hrozny lisovány. Und wenn er diese Kelter vorbereitet, dann ist das ein Zeichen, er freut sich schon auf die Frucht. Když připravuje ten lis, je to znamením toho, že se těší na tu sklizeň. Und wer Weintrauben hat, der weiß vielleicht, wenn man den Weinstock pflanzt, dann dauert es ein paar Jahre, bis man die Frucht hat. A vy z vás, kdo znáte vinici, tak víte, že to chvíli trvá, než ta vinná réva začne plodit. Also er hat am Anfang erstmal nur investiert, investiert, investiert. A on tak ze začátku jen investoval, investoval, investoval. Und dann kommt der Tag der Ernte. A pak přišel den sklizně. Und wahrscheinlich war es auch schon abzusehen, dass das passiert. A možná už bylo vidět, co se dá čekat. Aber jetzt kommt er und er möchte ernten. On přichází, chce sklízet. Und er freut sich auf eine gute Frucht. Těší se na dobrou sklizeň, dobrou úrodu. Immerhin er kennt sich doch aus und er hat alles getan, was man tun kann. On se vyzná a udělal všechno pro to, aby ta úroda mohla být dobrá. Und doch ist die Frucht ungenießbar. Přesto je to ovoce nepoživatelné. Man könnte sogar sagen, das sind so Stinkedinger. Okay. Stellt euch einfach den schlimmsten Geruch vor, den ihr je erlebt habt, so verfaulte Eier oder so. Představte si ten nejodpornější zápach, který jste kdy cítili, něco jako zkažená vejce například. Das ist das Wort, was hier im Hebräischen steht. A to je to slovo, které je použito v hebrejštině, to odporná. Da ist nicht, wo man die faulen Sachen wegschneidet und dann noch was essen kann. To není něco, nějaká povrchní hniloba, kterou odkrojíte a ještě to sníte. Das ist wirklich alles nur noch zum Wegschmeißen. To je opravdu všechno jenom na vyhození. Und dann kommt natürlich die Frage, weil das ist ja ein Lied, was Jesaja dem Volk vorträgt. Je to píseň, kterou zpívá Izajáš Božím lidu a tak nás napadá. Was soll denn mein Geliebter noch tun? Was hätte er denn noch tun sollen? Co měl ten zamilovaný, milovaný ještě lepšího udělat? Er hat doch alles getan. Vždyť udělal všechno. Er hat doch alles getan, was in seiner Macht steht. Udělal všechno, co bylo v jeho moci. Und dann löst er das Gleichnis auf und er sagt, der Geliebte, das ist Gott. On rozlušťuje to podobenství a říká, ten milovaný, zamilovaný, to je Bůh. Und dieser Weinberg, diese Weinsträucher, das ist das Volk Israel. A ta vinice, to je lid izraelský. Und er drückt diese Trauer und die Enttäuschung aus. On vyjadřuje ten smutek a to zklamání. Keine Frucht. Žádné ovoce. Beziehungsweise nur schlechte Frucht. Lépe řečeno jen špatné ovoce. Nun, was hat das mit uns zu tun? Co to má společného s námi? Ich nehme daraus eine gute Botschaft. Já si z toho pro sebe beru jedno dobré poselství. Ich nehme daraus eine Verheißung für uns. Já v tom vidím zaslíbení pro nás. Die Verheißung ist, dass Gott alles tut, was in seiner Macht steht, damit wir gute Frucht bringen. To zaslíbení je v tom, že Pán Bůh dělá všechno, co je v jeho silách, proto, abychom mohli přinést dobré ovoce. Und er sagt uns das auch in Johannes Kapitel 15. A říká nám to také v Janově evangeliu v 15. kapitole. Johannes 5, Jesaja 5 und Johannes 15, die gehören zusammen. Izajáš 5. kapitola a Janovo evangelium 15, to jsou texty, které k sobě patří. In Johannes 15 sagt Jesus, dass er der Weinstock ist. V 15. kapitole evangelia Jana hovoří Ježíš o tom, že on je tím kmenem vinné révy. Und sein Vater der Geliebte aus Jesaja ist der Weingärtner. A jeho otec, ten zamilovaný z Izajáše, to je ten vinař. Und hier haben wir wieder diese Verheißung. Znovu tu máme ono zaslíbení. Vers 5, Johannes 15, Vers 5. Pátý verš 15. kapitoly evangelia Jana. Wer in mir bleibt und ich in ihm, der bringt viel Frucht. Denn getrennt von mir könnt ihr nichts tun. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic.
Wenn wir uns Frucht wünschen, jestliže si přejeme nést ovoce, ist es ein ganz natürlicher Prozess, a je zcela přirozeným procesem, wenn wir in Jesus und er in uns bleibt. Bude to přirozeným procesem, když my zůstaneme v Kristu a on v nás. Denn er beschreibt hier in Johannes 15, on tu v Janově evangeliu 15 popisuje, und dort in Vers 2, a tam ve verši 2, jede Rebe an mir, die keine Frucht bringt, nimmt er weg, jede aber, die Frucht bringt, reinigt er, damit sie mehr Frucht bringt. Každou mou ratolest, která nenese ovoce, odřezává, a každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla hojnější ovoce. Darüber ist auch schon viel gesagt worden. O tom už bylo také mnoho řečeno. Offensichtlich nimmt Gott sich die Freiheit, auch die Rebe zu entfernen, die keine Frucht bringt. A Pán Bůh si ponechává svobodu v tom, aby odstranil ty ratolesti, které ovoce nenesou. Aber ich sehe Gott hier nicht als einen, der hauptsächlich sucht nach jemanden, die keine Frucht bringt. Pán Bůh tu ale není tím, kdo by v prvé řadě hledal ty ratolesti, které nenesou ovoce. Denn wir haben ja in der Schrift die Verheißung, Gott hat kein Gefallen am Tod des Gottlosen, sondern er möchte, dass jeder Raum zur Buße hat. Er möchte Menschen retten. A my máme zaslíbení v Božím slově o tom, že Pán Bůh nemá zalíbení v tom, aby trestal bezbožníka, ale touží potom, aby každého přivedl k pokání a k záchraně. Deshalb sucht er hauptsächlich nach denen, die Frucht bringen. Proto především hledá ty, kteří ovoce přinášejí. Und wenn da auch nur ein kleiner Hinweis darauf ist, dass das eine gute Frucht werden kann. A když je tam jenom malý záblesk toho, že tam může být dobré ovoce. Lesen wir hier, der Vater tut alles, was er kann, um sie zu reinigen, damit der Weg frei ist für noch mehr Frucht. A tak tu čteme, že Otec dělá všechno proto, aby tu ratolest očistil tak, odstranil všechno, aby mohlo být přineseno ještě hojnější ovoce. Was ist mit der Frucht gemeint? Co je míněno tím ovocem? Galata, Kapitel 5. Galatským, 5. kapitola. Liebe, Freude, Frieden, Geduld, Freundlichkeit, Güte, Treue, Sanftmut, Selbstbeherrschung. Láska, radost, pokoj, tichost, dobrotivost, dobrota. Já jsem to učila kralicky. Krotkost, střídmost. Sebeovládáním to končí. Die Frucht des Geistes. Ovoce ducha. Ja. Yeah. Galatským 5:22. Genau. Ja, Galater 5, Vers 22. Die Frucht des Geistes. Ovoce Ducha Svatého. Und wie können wir in ihm bleiben? Jak můžeme zůstávat v něm? Da gibt's auch nichts Neues unter der Sonne. Ani tady není nic nového pod sluncem. Wenn wir die Beziehung mit ihm pflegen, když pěstujeme osobní vztah s ním, dann ist das so wie in einer Beziehung, in einer Ehe zum Beispiel. Pak je to stejně jako u vztahu, například manželského. Damit man wächst in der Beziehung, abychom mohli růst v tom vztahu, muss man sich die Zeit nehmen. Musíme si pro něj udělat čas. Miteinander reden. Společně navzájem mluvit. In unserer Beziehung zu Gott ist es das Gebet. A ve vztahu k Bohu je to pro nás modlitba. Ich mag das Ellen White, sie vergleicht das Gebet mit dem Atmen der Seele. Ellen Whiteová srovnává modlitbu s dýcháním duše. Das ist so wie jeder Atemzug ein Gebet. Jako kdyby každý nádech byla modlitba. Natürlich wird es jetzt schwierig, den ganzen Tag über nur an Jesus zu denken. Samozřejmě je těžké celý den myslet jenom na Ježíše. Man sagt ja manchmal, Frauen haben die Fähigkeit Multitasking, also so mehrere Aufgaben gleichzeitig zu machen. Někdy se říká, že ženy mají tu schopnost dělat najednou více věcí. Vielleicht gelingt ihnen das, dass sie ständig an Jesus denken können und nebenbei noch was anderes machen. Možná, že jim se to daří, že myslí na Ježíše a u toho dělají něco jiného. Aber ich habe da meine Herausforderungen. Ich habe da meine Schwierigkeiten. Ale já musím přiznat, že s tím mám problémy. Ich kann mich oft nur auf eine Sache konzentrieren. Já se často dokážu soustředit jen na jednu věc. Aber ich versuche tagsüber mir diese Freiräume zu schaffen, dass ich an Jesus denken kann. Ale snažím se během dne najít ty chvíle, kdy myslím na Ježíše. Ich
bin viel mit dem Auto unterwegs. A často jsem musím řídit, jsem v autě. Und habe ich Möglichkeiten, eine Bibel zum Beispiel zu hören. A mám možnost například poslouchat Bibli. Oder auch Bücher von Ellen White. A nebo knihy Ellen Whiteové. Mit solchen technischen Geräten ist es ja möglich. Dnešní technické možnosti nám to umožňují. Dass man sich Texte vorlesen lassen kann. Že si můžete nechat předčítat text. Und das ist eine Stimme, die ist durchaus angenehm und funktioniert gut. Eine deutsche Stimme habe ich da natürlich. Je to hlas, který je docela příjemný, docela dobře to funguje. Samozřejmě to poslouchám v němčině. Oder auch eine englische Stimme geht auch. Případně v angličtině. Und so kann man überlegen, wie kann ich denn tagsüber immer Möglichkeiten schaffen, an Jesus zu denken. A tak můžeme přemýšlet, jakým způsobem si během dne můžeme najít ty chvilky, kdy je chceme strávit s Ježíšem. So dass ich in ihm bleibe. Abych v něm zůstával. Und er in mir. A on ve mně. Und so darf ich wachsen. A tak můžu růst. Ihr wisst, ich habe ja auch kleine Kinder. A víte, já mám také malé děti. Und ich kann sie nicht zwingen zum Wachsen. A já je nemohu tahat, aby rostly, nemohu je nutit. Das funktioniert ja auch nicht mit euren Pflanzen im Garten. Nefunguje to tak ani s vašimi rostlinkami v zahradě. Ich kann ja nicht die Tomatenpflanze ziehen, damit sie groß wird. Já nemůžu rajčata vytahovat, aby rostla. Ich muss gießen und düngen und ja, alles solche Sachen, das kann ich tun. Musím zalévat, pohnojit, všechno, co je k tomu tohle potřeba. Und wenn ich meine Kinder betrachte, die müssen halt essen und schlafen und trinken. A když se dívám na moje děti, ty se musí dostat najíst, musí se napít, potřebují spát. Und ich staune, wie schnell die Zeit vergeht und die werden immer größer. A já zírám, jak letí čas a oni jsou větší a větší. Und drum ist das die Verheißung, wenn wir in Jesus bleiben. To je to zaslíbení, když zůstaneme v Kristu. Dann werden wir wachsen. Pak budeme růst. Ein ganz natürlicher Prozess. Je to přirozený proces. Jesus hat sogar noch eine Verheißung in Jesaja. A Pán Ježíš nás zaslibuje dokonce ještě něco dalšího. Opět v Izajáši. Denn Jesaja singt ja öfters ein Lied über den Weinberg, beziehungsweise benutzt dieses Bild vom Weinberg. Izajáš častěji používá obraz vinice. Das ist dort in Kapitel 27, Jesaja 27. Je to Izajáš 27. kapitola. Und es geht dort wieder um den Weinberg. Znovu tam jde o vinici. Und da würde ich gerne mal Vers 4 betrachten. 27:4. A rád bych vás upozornil na verš 4. Izajáš 27:4. Und Gott sagt hier: Zorn habe ich keinen. Wenn ich aber Dornen und Disteln darin fände, der Weinberg ist gemeint, so würde ich im Kampf darauf losgehen und sie allesamt verbrennen. Jde tu tedy opět o vinici a ve 4. verši říká Hospodin: Rozhořčen už na ni nejsem. Kdyby mi dávala bodláčí a křoví, zvedl bych proti ní boj a rázem bych ji spálil. Dornen und Disteln. Bodláčí a křoví. Das ist das, was die Pflanze daran hindert, wirklich gute Frucht zu bringen. To je to, co rostlině brání přinášet ovoce. Heute würden wir wahrscheinlich noch so Insekten und andere Schädlinge dazu zählen. Dneska bychom k tomu připočetli ještě škůdce, hmyz, který škodí. Und Gott sagt hier, Pán Bůh tu říká, ich schaue mir meinen Weinberg an. Já se dívám na svou vinici. Ich schaue mir meine Pflanze an. Dívám se na své rostliny. Ich möchte, dass sie gute Frucht bringt. Chci, aby přinášely dobré ovoce. Und wenn ich sehe, dass da etwas ist, was das hindert. A když vidím, že tam roste něco, co tomu brání, dann nehme ich mir die Freiheit, das aufzuzeigen. A pak používám svoji svobodu, abych na to poukázal. Dann weise ich darauf hin. Ukazuji na to. Ich sage diesen Dingen den Kampf an. A vyhlašuji těmto věcem válku, boj. Ich will das entfernen, damit es eine gute Frucht wird. Chci to odstranit, aby to ovoce mohlo být dobré. Mir fällt dir die Parallele ein zu dem Gleichnis vom Sämann. Napadá mě tu paralela s podobenstvím o rozsévači. Ihr kennt das Gleichnis. Vy to podobenství znáte. Der Sämann sät auf 4 verschiedene Böden. A rozsévač rozsévá na 4 druhy půdy. Es ist immer derselbe Same. Je to pořád stejné semeno. Es liegt also nicht am Samen,
dass da keine Frucht rauskommt. Není tedy tím semenem, že nepřichází ovoce. Es liegt am Boden. Problém je v půdě, na té záleží. Wir haben den Weg, da geht der Same nicht einmal auf. Na cestě to semeno ani nevsklíčí. Ihr habt den steinigen Boden, die Pflanze geht auf, aber trotzdem keine Frucht. V kamenité půdě sice vyroste rostlina, ale přesto nepřinese ovoce. Und dann habt ihr den dritten Boden, da fällt der Same in die Dornen. A pak tu máte tu třetí půdu, kdy semeno upadá do trní. Das Unkraut. Plevel. Diese Pflanze nimmt wertvolle Bodenstoffe weg. Plevel, který bere důležité látky, které rostlina potřebuje. Die Pflanze kann nicht weiter wachsen. A ta rostlina nemůže růst dál. Und bringt keine Frucht. A nepřináší žádné ovoce. Und jetzt spricht er hier davon, wenn ich Dorn und Disteln fände, ich gehe drauf los und reiß das raus. A Bůh tu říká, když najdu bodláčí trní, já půjdu a vytrhnu to, dám to pryč. Und Jesus nennt auch in diesem Gleichnis in der Erklärung, was diese Dornen sind. Pán Ježíš při vysvětlování tohoto podobenství mluví také o tom, co to trní znamená. Ihr kennt das, oder? Znáte to, ano? Die Sorgen. Starosti. Und der Reichtum. Bohatství. All diese Dinge, sie lenken unsere Aufmerksamkeit ab. Všechny ty věci, které odvádí naši pozornost. Da gibt es so viele Dinge, die uns ablenken können von Jesus. A je tolik věcí, které mohou odvést naši pozornost od Ježíše. Wo Satan alles tut, damit wir unsere Aufmerksamkeit von Jesus wegnehmen. Kde Satan dělá všechno proto, aby z našeho dohledu Ježíše dal pryč. Und da können wir doch dankbar sein, dass er uns die Augen für die Dinge öffnet. A tak můžeme být vděční Bohu za to, že se nám snaží otevřít oči. Und uns vor die Entscheidung stellt. A staví nás před rozhodnutí. Wenn wir wirklich gute Frucht bringen wollen. Jestliže chcete skutečně nést dobré ovoce. Die Dinge aus unserem Leben zu entfernen. A odstranit z vašeho života ty věci. Die uns daran hindern, eine gute Frucht zu bringen. A které nám brání přinášet dobré ovoce. Und dafür gebraucht Gott sein Wort. Bůh k tomu používá své slovo. Er gebraucht dafür aber auch Ellen White. A používá k tomu také Ellen Whiteovou. Gott kann auch heute noch durch sie zu uns sprechen. Pán Bůh může ještě dnes skrze ni k nám promlouvat. Und uns die Augen öffnen für die Dinge, die uns hindern im Wachstum in der Frucht. Otevírá nám tak oči, abychom viděli věci, které nám brání v tom, abychom rostli a přinášeli hojné ovoce. Weil es aber in der Geschichte schon oft Missverständnisse und Fehlinterpretationen gegeben hat. Protože ale už v minulosti docházelo k mnoha nedorozuměním a chybám. Ist es wichtig, dass wir uns auch mit den Interpretationsregeln beschäftigen. Je důležité, abychom se zabývali také pravidly interpretace. Bevor wir das machen, würde ich gerne noch mit euch beten. A předtím, než to uděláme, rád bych se s vámi pomodlil. Stehen wir noch mal auf dazu. Pojďme, postavme se k tomu znovu. Unser himmlischer Vater. Náš nebeský Otče. Wir danken dir von ganzem Herzen. Děkujeme ti z celého srdce. Du schenkst uns diesen neuen Tag und diese neue Woche. Daroval jsi nám tento nový den a nový týden. Und wir haben in deinem Wort diese Verheißung. A my ve tvém slově máme toto zaslíbení. Dass du alles tust, was in deiner Macht steht. Že děláš všechno, co je ve tvé moci. Damit wir gute Frucht bringen können. Abychom mohli přinášet dobré ovoce. O Herr, wir haben danach Sehnsucht. Pane, my potom toužíme. Wir wollen gute Frucht bringen. Chceme přinášet dobré ovoce. Wir wollen deinen Charakter widerspiegeln. Chceme odrážet tvůj charakter. Danke, dass du alles dafür tust, Herr. Děkujeme, Pane, že proto děláš všechno. Hilf uns zu erkennen, was wir dafür tun können. Pomoz nám rozpoznat, co proto můžeme udělat my. Damit wir dir immer näher kommen. Abychom ti byli stále blíž. Denn wir wissen, wenn wir dich betrachten. Protože víme, že když budeme pozorovat tebe. Werden wir auch in dein Bild verwandelt werden. Budeme se proměňovat do tvého obrazu. Wir danken dir dafür im Namen Jesu. A my tě za to děkujeme v Ježíšově jménu. Amen. Amen. Ich mache noch mal eine kleine Zusammenfassung von dem, was wir uns gestern Abend schon angeschaut haben. Chci ještě krátce shrnout na začátku to, na co jsme se společně dívali včera. Wir hatten uns die Geschichte der Kritiker angeschaut. My jsme se zabývali dějinami kritiků.
Jude Lake gibt in seinem Buch 12 Punkte der Kritiker an. Jude Lake nabízí ve své knize 12 bodů jednotlivých kritiků. Und ich habe diese Punkte in 5 Kategorien hier zusammengefasst. A já jsem ty body shrnul do 5 kategorií. Generell wird der göttliche Ursprung der Vision angezweifelt. Obecně se zpochybňuje božský původ vidění. Manche Kritiker behaupten, Ellen White hat bis zu 90% abgeschrieben. Většina kritiků tvrdí, že Ellen Whiteová z 90% opisovala. Sie beziehen das auch hauptsächlich auf ihre Gesundheitsbotschaft. Týká se to především jejího zdravotního poselství. Denn es hat zu ihrer Zeit ja auch schon Gesundheitsreformen gegeben. Protože už v její době existovaly i jiné zdravotní reformy. Die so verschiedene Dinge vorgeschlagen haben. Které navrhovaly různé postupy. Bei diesem Vorwurf geht es um diese Frage, ist ihr Schrifttum inspiriert oder nur kopiert? U této námitky jde právě o tu myšlenku, je to inspirované anebo kopírované slovo. Darauf möchte ich dann in diesem oder halt im nächsten Vortrag genauer eingehen. Chtěl bych se tomu blíže věnovat posléze nebo ještě v další přednášce. Dann werden generell diese Phänomene der Vision angezweifelt. Pak jsou zpochybňovány fenomény tohoto vidění. Oder vielleicht sollte ich sagen, manche Kritiker können das auch so stehen lassen, diese Phänomene. Možná bych mohl říct, někteří kritikové souhlasí s těmi fenomény. Denn es gibt sehr viele Augenzeugen, die das berichten. Protože je celá řada očitých svědků, kteří o tom podávají zprávu. Und jetzt zu behaupten, die haben alle nur gelogen, das wäre ein bisschen zu übertrieben. A teď tvrdit, že všichni ti očití svědkové jsou lháři, to by bylo trochu přehnané. Und deshalb versucht man wissenschaftliche Erklärungen einer solchen Phänomene zu geben. Proto se snaží dát těmto fenoménům vědecké vysvětlení. Und schlägt unter anderem vor, es wäre eine Form von Epilepsie gewesen. A mimo jiné navrhují, že by to mohla být jakási forma epilepsie. Darauf werde ich hier nicht näher eingehen. Toho se nebudu blíže dotýkat. Weil das eine Sache von Glauben ist. Protože je to otázka víry. Die nächste Kategorie sind Widersprüche. Další kategorie jsou rozpory. Es wird behauptet von den Kritikern, dass Ellen White der Bibel über 50 Mal widerspricht. A kritici tvrdí, že Ellen Whiteová na 50 místech odporuje, je v rozporu s Biblí. Es wird auch behauptet, sie hat sich selber oft widersprochen. Často si prý odporovala také sama. Da geht es zum Beispiel um das Fleischessen. Jde například o jezení masa. Einmal schreibt sie einen Brief an jemanden, der Schweinefleisch ablehnt. Jednou napsala dopis někomu, kdo odmítal vepřové maso. Und in diesem Brief schreibt sie tatsächlich, derjenige soll daraus nicht so ein Gesetz machen und so weiter. A píše v tom dopise někomu, že ten člověk by neměl s jezením masa dělat zákon a podobně. Da muss man halt schauen, wann ist dieser Brief geschrieben worden. Je ale potřeba podívat se, kdy ten dopis napsala. Die Kritiker achten oft nicht auf solche wichtigen Details. Kritikové často nehledí na tyto důležité detaily. Sie beschäftigen sich oft nicht wirklich mit der Geschichte und dem Zusammenhang. Oni se často nezabývají skutečně dějinami a kontexty těch výpovědí. Und dadurch entstehen solche Fehler. A díky tomu vznikají takovéto chyby. Denn als sie diesen Brief geschrieben hat, war das, ich glaube, im Jahre 1858. Myslím, že to bylo v roce 1858, kdy napsala tento dopis. Es wird also noch 5 Jahre dauern. Tedy bude to trvat ještě 5 roků. Bis Ellen White erst ein Licht darüber bekommt, eine Vision. Než na toto téma dostane Ellen Whiteová svědectví, vidění, světlo. Ich hatte ja auch schon mal festgehalten, wenn Gott jemanden zum Propheten beruft, já už jsem také říkal, že když Pán Bůh povolá někoho jako proroka, dann gibt er ihm nicht gleich das ganze Licht und die ganze Wahrheit auf einmal. Nezahrne ho najednou celou pravdou a vším světlem. Ihr wisst das ja, zu viel Licht kann einen auch blind machen. Vy víte, že mnoho světla může někoho také oslepit. Und in diesem Sinne merken wir auch, dass Ellen White dazugelernt hat. A v tomto smyslu můžeme také vidět, že Ellen Whiteová se učila postupně. Und darum ist es auch wichtig zu schauen, wann hat sie denn was geschrieben. Proto je také potřeba vždycky se dívat na to, kdy co napsala.
Andere Widersprüche werden aufgelistet, wie zum Beispiel, sie hat gesagt, man soll keine Schulden machen. Někteří říkají, že říkala, neměli bychom mít žádné dluhy. Sie hat sich selber aber oft Geld geliehen. Ona si ale často peníze půjčovala. Hat auch anderen Geld geliehen. A také ona jiným peníze půjčovala. Und als sie starb, hatte sie 90.000 US-Dollar Schulden. A když zemřela, měla 90.000 amerických dolarů dluhu. Das ist natürlich für die Kritiker ein gefundenes Fressen. To je samozřejmě pro kritiky velké téma. Aber auf diese Themen findet man im Internet Antworten. Ale na tyto otázky dostanete a najdete odpovědi na internetu. Von daher werde ich heute da auch nicht so genauer mehr drauf eingehen. Wer das interessiert, der kann da im Internet viel finden. Koho zajímá tato oblast, může mnoho najít na internetu. Já už se tomu nebudu víc věnovat. Der dritte Punkt sind, dass man sagt, sie hat Dinge vorhergesagt und die sind nicht eingetroffen. Třetím bodem je námitka, že předpověděla věci, které se nesplnily. Das werden wir uns in diesem oder halt im nächsten Vortrag noch genauer anschauen. A na to se podíváme ještě v této nebo příští přednášce podrobněji. Dann werden ihr jede Menge theologische Fehler angekreidet. Je poukazováno na celou řadu teologických chyb. Das überschneidet sich manchmal mit der zweiten Kategorie. Což se často prolíná s tou druhou kategorií. Wo es ja darum geht, sie hätte der Bibel widersprochen. A kde jde o to, že odporovala Bibli. Byla v rozporu. Weil wenn es darum geht, Ellen White hat das Evangelium falsch verstanden. A jestliže jde o to, o námitku, že Ellen Whiteová špatně rozuměla evangeliu. Da wird ja auch behauptet, sie hat der Bibel widersprochen. Potom tvrdí někteří, že také nebo pak to znamená také, že byla v rozporu s Biblí. Und einige Sachen hatten wir uns auch gestern schon angeschaut, wie zum Beispiel diese Shut Door Theorie, geschlossene Tür, Gnadentür. Některé věci jsme už blížeji viděli včera, například ty zavřené dveře milosti. Was ja auch dann mit dem hier zusammenfällt, dass sie angeblich Fehler von Müller übernommen hätte. Což souvisí s tím, o čem už jsme také mluvili, že prý přejala chyby bratra Millera. Wobei es bei diesen Fehlern noch um einiges mehr geht. I když u těch chyb jde ještě o mnohem víc. Die Berechnung und die Zahlen, die zum Beispiel Müller herangezogen hat, um auf 1844 zu kommen. Například výpočty a čísla, kterými se Müller dostal k roku 1844. Und dann geht es halt noch um gewisse merkwürdige Aussagen. Pak jde také o různé pozoruhodné výpovědi. Amalgamation hatte ich gestern erwähnt, die Verschmelzung. Mluvila jsem včera o amalgamaci. Und noch, o křížení. Ja, und noch verschiedene andere Dinge, die sie gesagt hat. A mnohé další věci, o kterých mluvila. Also diese vierte und auch die zweite Kategorie Widersprüche mit der Bibel, die verschmelzen miteinander. Tedy ta druhá a čtvrtá kategorie rozpory a teologické chyby se vzájemně prolínají. Und dann haben wir noch die fünfte Kategorie. Pak je tu ta pátá kategorie ještě. Da wird also behauptet sie, dass sie halt Fehler gemacht hat. A kdy kritikové tvrdí, že Ellen Whiteová dělala chyby. Und dass diese Fehler vertuscht werden. A že tyto chyby zakrývala. Denn wenn man frühere und spätere Schrift miteinander vergleicht. Protože když srovnáte dřívější a pozdější její spisy. Dann findet man dort Änderungen oder auch Weglassungen, also die sind gestrichen. Pak si všimnete, že tam došlo ke změnám a nebo taky k různému škrtání. Und da wird natürlich auch behauptet, beim White Estate gäbe da ist irgendwo ein Schrank und da sind die unter Verschluss und a tak kritikové tvrdí, že Institut Ellen Whiteové drží tyto věci pod zámkem. Das geht also schon in Richtung einer Verschwörungstheorie. Už to tedy nabírá rozměru konspirační teorie. Ich kann verstehen, wenn die Brüder am White Estate diese Originaldokumente nicht jedem in die Hand drücken. Umím nebo rozumím plně tomu, když bratři z Institutu Ellen Whiteové nedávají originály opravdu každému do ruky. Denn das sind Sachen dabei, die sind jetzt schon über 100 Jahre alt. Protože jsou to věci, které už jsou přes 100 let staré. Und wenn die jeder anfassen würde, sind die irgendwann kaputt. A když by se jich každý dotýkal, na ně šahal, tak se brzy zničí. Und es handelt sich hier quasi um ein Archiv. A jedná se tu o jeden archiv.
Und wie bei jedem Archiv gibt es gewisse Regeln und Vorschriften. A jako u každého archivu existují tu určitá pravidla a předpisy. Da werden die Originale nicht jedem in die Hand gedrückt. A originál nedostane každý do ruky. Aber was sie durchaus machen, ist alles digitalisieren. Ale to, co udělali, je všechno v digitální formě. Und heute ist das Internet weit verbreitet, jeder kann die Dokumente finden. Dneska je internet všeobecně rozšířen a ty dokumenty může každý bez problému najít. Also das White Estate sagt ganz offen, wir vertuschen nichts, wir verstecken nichts. Institut Ellen Whiteové zcela jasně říká, my nic neskrýváme, neschováváme, netutláme. Und das aus der sechsten Kategorie, das hatten wir uns gestern schon angeschaut. Šestou kategorii, na tu už jsme se blíže dívali včera. Geht es also darum, dass behauptet wird, Ellen White und auch die Kirche der Siebentagsadventisten gehören zu den Freimaurern. Jde tedy o námitku, že Ellen Whiteová a s ní celá církev adventistů 7. dne patří k sedmnářům. Die meisten Fehler, die passieren, also wenn es jetzt um die Schriftung von Ellen White geht. Nejčastější chyby, ke kterým dochází, když jde o spisy Ellen Whiteové. Und dieser Fehler passiert nicht nur den Kritikern. A ty chyby se stávají nejen kritikům. Sondern dieser Fehler ist vor allem auch denen passiert, die Ellen White lesen. Nýbrž stávají se i čtenářům Ellen Whiteové. Und die sie sehr wertschätzen. Stávají se i těm, kteří si ji velmi váží. Und die sie sehr lieben. Kteří ji také velmi milují. Dass sie falsch verstehen. Stává se jim, že ji nerozumí správně. Und aufgrund gewisser Missverständnisse. A na základě některých nedorozumění. Sind aus Liebhabern von Ellen White. A se z milovníků Ellen Whiteové. Die schärfsten Kritiker geworden. Stávají nejostřejší kritici. Ich denke hier an Walter Ray. Myslím tu na Waltera Raye. Er war mal ein großer Fan von Ellen White. Byl velkým fanouškem Ellen Whiteové. Und als er dann die Schriften untersucht hat von ihr. A když se pustil do studia jejich spisů, entdeckte er auch Änderungen von den frühen und den späteren Schriften. Objevil také změny v dřívějších a pozdějších spisech. Und aus seinem Buch hat man den Eindruck von Walter Reis, er hat nämlich ein Buch geschrieben, The White Lie, aus diesem Buch hat man den Eindruck. A z jeho knihy, z knihy Bílá lež, kterou Ray vydal, máme dojem, dass Walter Ray ein Inspirationsverständnis hat in Richtung einer Verbalinspiration. Že Ray rozuměl inspiraci jako verbální inspiraci. Denn er kreidet das ja an, dass die Schriften verändert wurden. Protože on na to útočí, že ty spisy byly změněny. Und dass offensichtlich Ellen in ihren Büchern auch andere Bücher verwendet hat. Přichází na to, že zcela zřejmě Ellen Whiteová citovala také jiné knihy ve svých spisech. Dass sie also abgeschrieben hat. Že tedy opisovala. Und trotzdem behauptet, Gott hat ihr das gezeigt. A přesto tvrdila, že jí to Bůh ukázal. Und daraus hat er dann ein großes Argument gemacht und ein dickes Buch geschrieben. A Ray z toho udělal obrovský argument a napsal tlustou knihu. Aber dabei ist das ja nichts Neues gewesen. Ale nebylo to vlastně nic nového. Das hat ja Kenwright schon gesagt. A říkal to už Kenwright. Und darauf gab es ja schon Antworten. A tenkrát už on na to dostal odpovědi. Aber wie ich gestern schon sagte, die Brüder hatten offensichtlich dieses Buch nicht mehr so im Kopf. Dieses Buch von Henry von Francis Nichols. A jak už jsem říkal včera, bratři jen neměli v hlavě pravděpodobně knihu Francise Nicola. Und auch andere Antworten, die es auf dieses Thema schon gibt. A některé další odpovědi, které už existují k tomuto tématu. Und es hat in den 80er Jahren ganz schön die Gemeinde aufgewühlt. A v 80. letech to pořádně církvi rozbouřilo. Okay. Deshalb ist es wichtig, dass wir uns auch Interpretationsregeln anschauen. Proto je také důležité, abychom se podívali na principy interpretace. Damit wir Missverständnisse vermeiden. Abychom zabránili špatnému porozumění. Dasselbe gilt auch für die Bibel. To stejné platí také pro Bibli. Es geht ja auch nicht, dass wir die Bibel einfach öffnen. Nejde přece o to, že jednoduše otevřeme Bibli. Und uns fragen, lieber Gott, was ist dein Wille für mich heute an diesem Tag? A zeptáme se, Pane Bože, co je tvou vůlí pro mě tento den? Und dann lassen wir den Finger über die Seite kreisen. A necháme kroužit svůj prst nad Biblií. Und haben unseren Text für den Tag heute. A vybereme si text pro dnešní den.
Und er ging hin und er erhängte sich. Šel a oběsil se. Kennt ihr das? Geh und mach dasselbe. Genau. Běž a udělej to stejné. Ihr kennt das. Znáte to. Kann aber nicht sein, dass irgendwann Gott auch dieses benutzen kann? Es ist aber wichtig, ganz dolle wichtig. Es ist ganz dolle wichtig, dass wir den Zusammenhang immer beachten. Je vždycky velmi důležité, abychom dbali na kontext. Natürlich kann Gott das benutzen, wenn ich eine Verheißung brauche, dass ich auf den Text komme und er spricht zu mir. Samozřejmě, Pán Bůh může použít, když potřebuji nějaké povzbuzení, že zrovna narazím na ten text, kterým mě potěší. Und ich habe das auch schon mal erlebt, wenn ich traurig bin. A mně už se to často stalo, když je mi smutno. Oder mir ist zum wiederholten Mal passiert ist, dass ich etwas getan habe, was ich eigentlich nicht tun will. A nebo se mně opakovaně už po několikrát stalo, že jsem udělal něco, co jsem vlastně udělat nechtěl. Und vielleicht kennt ihr das auch, dann kommen Zweifel. A možná to znáte taky, že začnete v tu chvíli pochybovat. Vergib mir Gott. Odpustí mi Bůh. Auch jetzt das eine Mal nochmal? Znovu, ještě jednou. Obwohl es schon über 7x70 Mal war? I když už to bylo víc než 70krát, 7krát. Liebt er mich immer noch? Má mě pořád ještě rád. Ich bin so froh, dass da was in der Bibel steht. Já jsem tak rád, že je možné k tomu něco v Bibli najít. Und ich kenne das aus Erfahrung. Ich öffne dann und das ist genau der Text, der zu mir spricht. A já to znám, kdy otevřu Bibli a najdu přesně ten text, který ke mně promlouvá. Und wir wissen ja und wir kennen ja die Geschichte gut genug. A my víme, my dějiny známe dost dobře na to. Dass wenn wir jetzt auf diesen Text stoßen würden und er ging hin und er erhängte sich. A abychom věděli, že když narazíme na text šel a oběsil se. Dass das einen Zusammenhang hat. Že to je text, který má svůj kontext. Und dass das niemals Gottes Wille für mich an diesem Tag sein kann. A že to nikdy nemůže být Boží vůle pro mě v tento den. Dafür hat mir doch Gott einen gesunden Menschenverstand gegeben. Proto mi přece Pán Bůh dal zdravý lidský rozum. Und den soll ich auch immer benutzen. A ten bych měl také vždycky používat. Ich gehe jetzt mal die 7 Prinzipien der Reihe nach durch. Ale chci se teď věnovat těm 7 principům interpretace. Zunächst ist es ganz wichtig, dass wir mit Gebet beginnen. Za prvé je velmi důležité, abychom vždycky začínali modlitbou. Wir glauben, dass die Schriften vom Gottesgeist inspiriert sind. My věříme, že písmo je inspirované Bohem. So brauchen wir die Führung und Leitung durch Gottes Geist. A tak potřebujeme také být vedeni Božím duchem. Dass wir seine Schriften auch so verstehen, wie er es gemeint hat. Abychom jeho spisům rozuměli tak, jak s jakým záměrem on je nechal napsat. Dieses Anliegen sollte unsere ernste Herzensanliegen sein. Tato touha by měla být prvotní touhou našeho srdce. Wir wollen diese Botschaft wirklich so verstehen, wie Gott es meint. A chceme tomu poselství rozumět skutečně tak, jak ho Pán Bůh mínil. Und nicht so verstehen, wie wir denken, dass es zu verstehen ist. Ne, tak, jak my si myslíme, že je správné mu rozumět. Und dann beginnen wir ein Themenstudium. A pak bychom měli začít tematické studium. Man kann ja mit der Frage an Texte herangehen. Můžeme přijít, otevírat text s otázkou. Was sagt Ellen White über Käse? Co říká Ellen Whiteová o síru? Was sagt Ellen White über Kleidung? Co říká o oblečení? Was sagt Ellen White über das Gebet? O modlitbě. Gibt schon dicke Bücher über das Gebet zum Beispiel? Na téma modlitby u ní najdete například tlusté knihy. Hier hat man ein Themenstudium gemacht, die Texte durchsucht. A budete tematicky studovat, když si ty texty projdete. Und da kann man sehen, was sagt denn der Prophet alles über dieses Thema. A je dobré se podívat, co všechno říká prorok k tomuto tématu. Ja. Das, wenn man ein Themenstudium macht, když děláte tematické studium, dann hilft es uns, eine ausgewogene Sicht zu bekommen. Pak nám to pomáhá udržet si rovnováhu, rovnovážný pohled. Das Themenstudium hängt eng mit dem Zusammenhang zusammen. Tematické studium souvisí velice s třetím bodem, s kontextem. Es wird zum Beispiel behauptet, Ellen White hätte folgendes mal gesagt. Je například tvrzeno, že kdysi Ellen Whiteová řekla. Das ist eigentlich ein Originalzitat sogar. Je to dokonce originální citát. Auch wer Christus in einer echten Bekehrung als seinen Erlöser angenommen hat, sollte sich nicht einreden lassen, dass er damit schon gerettet ist, denn diese Auffassung ist irreführend. I když křesťan v
opravdovém obrácení přijal Krista jako svého vykupitele, neměl by si nechat namluvit, že je tímto již zachráněn, protože toto pojetí je cesta k bludu. Ja, das ist jetzt nur ein Satz. To je jenom jedna věta. Wenn man diesen einen Satz so nimmt, když tuhle větu vezmete takto, dann kann man daraus die Lehre ableiten. Pak byste z toho mohli odvodit učení, Ellen White würde also sagen, že Ellen Whiteová říká, seid ihr niemals deiner Erlösung gewiss. Že nemůžete mít nikdy jistotu spasení. Mit anderen Worten, wir können keine Erlösungsgewissheit haben. Jinými slovy, nemůžete mít nikdy jistotu spasení, být, cítit se, být zachráněni. Und es ist klar, dass dann manche Kritiker dieses Zitat nehmen. Je jasné, že někteří kritici berou tento citát, um zu zeigen, dass Ellen White hier der Bibel widerspricht. Aby ukázali na to, že Ellen Whiteová je v rozporu s Biblí. Denn die Bibel ist in diesem Thema klar und deutlich. Protože Bible je v tomto tématu zcela jasná a zřetelná. So sehr hat Gott die Welt geliebt, dass es seinen eingeborenen Sohn gab. Moc Bůh svět miloval, že dal svého jediného syna. Dass jeder, der an ihn glaubt, der ihm vertraut, aby každý, kdo v něho věří, kdo mu důvěřuje, ewiges Leben hat. A měl život věčný. Und noch viele andere Texte. A ještě další texty. Wir dürfen daran glauben. My tomu můžeme věřit. Wenn wir unsere Sünde bekennen, když vyznáme své hříchy. 1. Johannes 1, Vers 9. 1. Janova 1, 9. Gott ist treu und gerecht. Pán Bůh je věrný a spravedlivý. Dass er uns unsere Sünden vergibt. Že nám naše hříchy odpouští. Und uns reinigt von aller Ungerechtigkeit. A čistí nás od všeliké nepravosti. Und dann steht nichts mehr zwischen uns und Gott. A pak už nestojí nic mezi námi a Bohem. Dann dürfen wir vor Gott stehen, als hätten wir nie gesündigt. A my můžeme před Bohem stát, jako bychom nikdy nehřešili. Und wenn uns von Gott nichts mehr trennt, a když už nás od Boha nic nedělí, dann sind wir gerettet. Tak jsme zachráněni. Also was meint sie denn hier mit diesem Satz? A co Ellen Whiteová mínila touto větou? Könnt ihr erkennen, dass Missverständnisse entstehen, wenn man Texte aus dem Zusammenhang reißt? Dokážete rozumět tomu, že dochází k nedorozuměním, když jsou citáty vytrhovány z kontextu? Darum ist es so wichtig, den Gesamtzusammenhang zu betrachten. Proto je tak důležité dívat se na ně v celém kontextu právě. Das ganze Zitat lese ich jetzt nicht celé vor. Celé souvislosti, děkuju. Ja, das ganze Zitat lese ich jetzt hier nicht vor. Já teď nebudu číst celý ten citát. Ich gebe euch nur die Quelle an, Bilder vom Reiche Gottes, das sind Christi Gleichnisse. Dám jenom odkaz, jedná se o citát z knihy z knihy Kristova podobenství. Já tu mám ale žel odkaz jenom na německé stránkování. Ich nehme das hier aus einem Dokument von Gerhard Pfande. Cituji na tomto místě z dokumentu bratra Gerharda Pfandla, er war mal Bibellehrer in Bogenhofen, který byl učitelem na Bogenhofen. Und ist jetzt noch beim Biblical Research Institute der Generalkonferenz. Je teď na Biblickém institutu generální konference. Děkuji, na Institutu biblického bádání při GK. Okay. Das ist also Textzusammenhang. To je tedy kontext souvislosti. Und wenn wir uns den Textzusammenhang anschauen, když se díváme a na ty souvislosti v tom textu, na kontext, müssen wir auch erstmal auf der geschichtlichen Ebene bleiben. Musíme zůstat na té úrovni dějin. Já jenom vsunu, ta pravidla interpretace máte také ve skriptu, ano? Ve skriptu na straně 21. Ja. Denn ihr wisst ja auch in der Interpretation der Bibel, a vy víte, že také v interpretaci Bible hat halt der Prophet zu seiner Zeit an seinem Ort diese Botschaft bekannt gemacht. Prorok seznamoval se svým poselstvím lidi ve svém okolí. Und drum hat jede Prophezeiung, jede Botschaft in der Bibel, a proto každé proroctví v Bibli, auch erstmal eine geschichtliche, eine historische Ebene. Má také svoji historickou rovinu. Und das sollte erstmal beachtet werden, ja? A na to bychom, toho bychom si měli v prvé řadě všímat. Die Zeit und der Ort, warum der Prophet das genau zu dieser Zeit auf diese Art sagt.
místo a čas toho, co prorok říká, proč to říká právě na tom místě a v tu dobu. Hier dazu ein Beispiel. K tomu jeden příklad. Aus den Schriften von Ellen White. Ze spisu Ellen Whiteové. Gerhard Pfandl bringt das Beispiel, dass zu seiner Zeit, als er Theologie studiert hat. A Gerhard Pfandl zmiňuje příklad toho, že v čase, kdy on studoval teologii, da mussten sie ja auch griechisch und hebräisch lernen. A museli se tenkrát učit také řečtinu a hebrejštinu. Und einer seiner Mitstudenten findet da ein passendes Zitat bei Ellen White. A jeden z jeho spolustudentů tenkrát našel velice vhodný citát Ellen Whiteové. Und in diesem Zitat steht folgendes drin. A v tom citátu stálo následující. Es gibt Zeiten, in denen griechisch und lateinlehrer gebraucht werden. Einige müssen diese Sprache studieren. Das ist gut so. Aber nicht alle und nicht viele sollten sie studieren. Jene, die meinen, dass eine Kenntnis des Griechischen und des Lateins für eine höhere Bildung notwendig ist, haben keinen Weitblick. Jsou doby, ve kterých bude potřebná řečtina, budou potřební učitelé řečtiny a latiny. Někteří musí studovat tyto jazyky. Je to tak dobře. Ale ne všichni a ne mnoho by je mělo studovat. Ti, kteří si myslí, že znalost řečtiny a latiny je nutná pro vyšší vzdělání, nemají žádný weitblick. Mm-hmm. Žádný rozhled. Mm-hmm. Okay, super, danke. Ein tolles Zitat, oder? Výborný citát, co říkáte? Und dieser Student bringt es dem Direktor. Ten student to přinesl tenkrát řediteli. Und jetzt hat doch das Argument. Ellen White sagt, wir brauchen kein Griechisch. A měl silný argument. Ellen Whiteová říká, že tu řečtinu nepotřebujeme. Das kann passieren, wenn man Texte aus dem Zusammenhang reißt. To se může stát, když vytáhnete citát ze souvislostí. Und Pfandl führt dann auf, in welchem geschichtlichen Kontext diese Aussage von Ellen White stand. Gerhard Pfandl pak popisuje, v jakém historickém období tento citát byl napsán. Denn an der theologischen Schule in Battlekrieg wurde auch Griechisch und so weiter unterrichtet. A protože na teologické škole v Battlekriegu se také vyučovala tenkrát řečtina a hebrejština. Und die Lehrer, die das unterrichtet haben, a učitelé, kteří to vyučovali, die gingen halt über das Bibelgriechisch hinaus. Vyžadovali, anebo šli ještě za biblickou řečtinu. Denn es gibt ja nicht nur die Bibel, die auf Griechisch geschrieben ist. Protože ne, samozřejmě jenom Bible byla napsaná v řečtině. Sondern die ganzen Philosophen noch. Ale také všichni další řečtí filozofové tím jazykem psali. Und die haben halt in den Unterricht auch die ganzen Philosophen mit reingebracht. A oni do toho vyučování tahali všechny ostatní filozofy. Ja, und deswegen macht Ellen White diese Aussage. Proto Ellen Whiteová napsala tuto výpověď. Ja, es reicht Bibelgriechisch. Stačí biblická řečtina. Nicht dieses ganze griechisch über die Philosophen. Ne celá řecká filozofie. Und ja, dadurch musste der Student trotzdem griechisch lernen. A tak ten student přece jenom řečtinu se učit musel. Also wichtig ist immer die Geschichte. Důležité jsou tedy vždycky ty dějiny. Wichtig sind auch, dass wir nach den Prinzipien suchen. Důležité je také, abychom hledali principy. Das haben wir auch in der Bibel. To známe také z Bible. Es ist mal ganz interessant, wenn man sich zum Beispiel die zehn Gebote anschaut. Je například velmi zajímavé, když se podíváte na Desatero. Dass man dort nach den Prinzipien sucht. A hledáte v něm principy. Das kann man mit jedem einzelnen Gebot machen. A je možné to udělat s každým jednotlivým přikázáním. In den meisten Bibelübersetzungen werden ja die zehn Gebote als Verbote formuliert. V naprosto většině překladů je Desatero přikázání formulováno jako zákazy. Nur mit wenigen Ausnahmen. Jen až na pár výjimek. Das ist das vierte und das fünfte Gebot. A to je čtvrté a páté přikázání. Im vierten gedenke des Sabbats. Ve čtvrtém pamatuj na sobotní den odpočinku. Im fünften ehre Vater und Mutter. A v páté přikázání cti otce svého i matku svou. Aber sonst haben wir immer die Verbote, ne? Du sollst nicht. Ale jinak se jedná vždycky o zákazy. Nebudeš. Manche moderne Bibelübersetzungen formulieren es auch als eine Verheißung, du wirst nicht. A některé moderní překlady to formulují také jako zaslíbení, nebudeš.
Und hier kann man auch nach den Prinzipien studieren. A tady můžeme také uplatnit právě studium principů. Ein Prinzip ist ewig gültig. Principy jsou věčně platné. Das geht über den geschichtlichen Kontext hinaus. A ty jsou nadřazeny dějinnému historickému kontextu. Wenn Gott zum Beispiel zu seinem Volk sagt, když Bůh například svému lidu říká, ich habe euch befreit aus Ägypten. Já jsem vás vysvobodil z Egypta. Habt keine anderen Götter neben mir. Nebudete mít jiných bohů přede mnou. Dann spricht er hier von einem wichtigen Prinzip. Pak tu zmiňuje jeden důležitý princip. Das wäre so, als würde ein Mann zu seiner Frau oder die Frau zum Mann sagen, hab keinen anderen neben mir. To je stejné, jako když manželka nebo manžel řekne svému partnerovi, neměj nikoho jiného kromě mě. Dann weiß ich, was ich nicht tun soll, aber was soll ich denn tun? A pak vím, co nemám dělat, ale co mám dělat? Und da kann man die Gebote studieren, nachdem, wenn ich weiß, was ich nicht tun soll, was soll ich denn dann tun? A tak je potřeba o těch přikázáních přemýšlet, když vím, co nemám dělat, přemýšlet, co tedy mám dělat. Und es ist faszinierend, die Prinzipien in der zehn Gebote zu studieren. A je to fascinující, studium principů desatera přikázání. Ich gebe nur einen Hinweis beim ersten Gebot. Upozorním vás jenom na první přikázání. Den Rest könnt ihr für euch studieren. Můžete si to prostudovat ve samostudiu. Beim ersten Gebot geht es um Treue, um Loyalität. U prvního přikázání jde o věrnost, ja. O loajalitu. Das ist das, was Gott sich wünscht. To je to, co si Bůh přeje. Okay, und so können wir auch die Prinzipien in den Schriften von Ellen White erforschen. A tak to můžeme hledat také principy ve spisech Ellen Whiteové. Und da gibt es ganz bekannte Zitate. K tomu je celá řada známých citátů. Die werden hier immer als Beispiel herangezogen. Které bývají uváděny jako příklad. Wahrscheinlich ist das auch schon bekannt, was ich jetzt sage. Možná už taky znáte to, co já teď chci říct. Aber vielleicht ist auch nur einer dabei, der es noch nicht gehört hat, und dann sage ich es ihm neu. Ale možná něco z toho jste přece jenom ještě neslyšeli, tak to bude alespoň pro vás nové. Zum Beispiel das Zitat, dass Mädchen lernen sollen, wie man ein Pferd sattelt. Například citát o tom, že dívka by se měla naučit osedlat koně. Dass man sogar lernt, wie man einen Wagen lenkt. A dokonce naučit řídit vůz. Wie man mit Hammer und Säge umgeht. A také se naučit zacházet s kladivem a s kosou. Oder mit einem Rechen, das ist so eine Hake, ne? Die Wiesehaken. A nebo Rechen? Oder Sense, ja. Ja. Oder Sense, ja. S kosou. Mhm. Ja. Genau, ja. Und wenn man das aus dem Zusammenhang nimmt, když to vytáhnete ze souvislosti, dann könnte man also sagen, Ellen White sagt, jedes Mädchen soll lernen zu reiten. A tak můžete z toho vyvodit, holky by se měly učit jezdit na koni. Und all die anderen Dinge, die da aufgelistet sind. A všechny ty ostatní věci, které tam jsou doslova zmíněny. Wahrscheinlich kennt ihr das schon. A vy už to určitě znáte. Oder? Das Prinzip dahinter sollte beachtet werden. Princip toho byste měli odkrýt. Und das Prinzip dahinter ist einfach. A ten princip zatím je jednoduše. Auch Mädchen sollten für den Notfall vorbereitet sein. I dívky mají být připraveny pro případ nouze. Zur Zeit von Ellen White war das halt ein Pferd und ein Wagen lenken. V čase Ellen Whiteové to bylo například sednout na koně anebo umět řídit povoz, vůz. In unserer heutigen Zeit ist das Autofahren und Reifen wechseln. Aha. V našem čase je to otázka řídit auto a umět vyměnit pneumatiku. Und wenn du nicht weißt, wie man einen Reifen wechselt, kdo neumí vyměnit pneumatiku, dann ist es gut, dass du, was weiß ich, weißt, wen du anrufen kannst. Ten by měl vědět, komu může zavolat. Ja, irgend so ein Pannendienst oder so. Jakou službu a podobně. Einfach für den Notfall vorbereitet sein. Být připraven pro chvíli nouzi. Und Ellen White geht da auch über die Geschlechterrollen hinaus. Über die Geschlechterrollen, also. A ja. Ellen Whiteová jde za dělení na mužské a ženské role. Denn es gab ja sehr stark zu ihrer Zeit. Kdy se na to v její době velmi dbalo. Da gab's gewisse Dinge, die haben Mädchen nie gemacht. Kdy platilo, že jsou věci, které dívky nikdy nedělaly. Und andere Dinge, die würden Jungs nie tun. A jiné věci, které by nikdy nedělali chlapi. Und sie sagt ganz klar, Mädchen dürfen auch das lernen. A ona zcela jasně říká, holky se to také mohou naučit.
Und es ist auch nicht schlecht, wenn Jungs lernen, wie man Essen zubereiten kann. A vůbec není špatné, když se chlapi naučí, jak připravit jídlo. Oder wie man Wäsche wäscht. A nebo jak se pere prádlo. Und all diese Dinge, die damit zusammenhängen. A všechny ty věci, které s tím souvisí. Und ich hatte ja auch schon erwähnt, sie hatten ja dann 1858 dieses Western Health Reform Institute gegründet in Battlekrieg. A já jsem vzpomínal, že založili oni tenkrát v roce 1858 tento institut systematické pomoci. Systematické štědrosti. Děkuji. Und eine der ersten Ärzte dort war eine Frau. Ärzte? Ja, eine Frau war dort als Ärztin angestellt. A was für ein Institut das war? Das Health Reform Institut. Health Reform Institut. Also das Gesundheitsinstitut. Ne, takže to nebyl ten štědrosti, ale to byl ten institut zdravotní reformy. Yeah. A prvním lékařem v tom institutu byla žena tenkrát. Yeah. Das war zu der Zeit schon etwas Neues, Revolutionäres. A to v té době bylo něco revolučního. Frauen haben zu dieser Zeit nicht die Möglichkeit gehabt, Beruf zu lernen. Ženy tenkrát neměly příležitost vyučit se nějakému povolání. Um ihre Zukunft zu sichern, konnten sie heiraten. Aby si zajistili budoucnost, mohli se vdát. Oder auf eine reiche Erbschaft hoffen. A nebo doufat v tučné dědictví. Oder als Haushaltsmädchen oder als Hauslehrerin arbeiten. Vielleicht. A nebo pracovat jako děvče v domácnosti či pomoc v domácnosti. Aber dass sie gar als Ärzte arbeiten, das war völlig neu. Ale že dokonce pracovala jako lékařka, to bylo něco úplně nového. Oder zu dem Beispiel noch ein anderes Zitat. A k tomu příkladu ještě jeden citát. Wahrscheinlich auch sehr bekannt. Také jistě velmi známý. Ellen White sagt, wir sollen keine Fahrräder kaufen. Hm? Ellen Whiteová řekla, že bychom si neměli kupovat jízdní kola. Wenn man sich das wieder im Zusammenhang anschaut. Zase, když se na to podíváte v souvislosti. Dann spricht sich hier von einer gewissen Verschwendung. Pak tu hovoří o určitém plýtvání. Und das Prinzip dahinter ist, dass wir mit unseren Mitteln haushalten. A principem toho výroku je, že bychom měli dobře spravovat své prostředky. Und hier muss man den historischen Zusammenhang beachten. A tady si musíte všímat znovu toho historického kontextu. Denn Fahrräder zu ihrer Zeit. Protože jízdní kola v její době. Waren jetzt weniger ein Verkehrsmittel, sondern mehr ein Vergnügungsmittel. Nebyly tenkrát ani tak dopravním prostředkem, jako pro určitým prostředkem zábavy. Ja, oder als ein Statussymbol halt. A nebo jakousi známkou movitosti. So wie Dr. John Harvey Kellogg. Tak jako Dr. Kellogg. Alles weiß von Kopf bis Fuß. Všechno v bílém od hlavy až po paty. Mit einem weißen Fahrrad durch Battlekrieg fahrend. A na bílém jízdním kole jezdil po Battlekriegu. Und der Sekretär rennt an seiner Seite. A jeho sekretář běžel po jeho boku. Und schreibt sich den Plan auf, den der Kellogg diktiert. A zapisoval plán, který mu Kellogg diktoval. Ja, das ist so überliefert. Tak se to traduje. Že to probíhalo. Ich meine, es war sicherlich gesund, keine Frage. Určitě to bylo zdravé, o tom žádná. In unserer heutigen Zeit werden Fahrräder ja als Verkehrsmittel benutzt. V dnešní době ale používáme jízdní kola jako jízdní prostředek. Und es ist gut, sich viel zu bewegen. A je dobré se hodně hýbat. Und auch wichtig in unserer heutigen Zeit, wir sitzen viel zu viel. V dnešní době je to také důležité, protože sedíme až příliš mnoho. Ja, wahrscheinlich würde sie in der heutigen Zeit leben, würde sie es anders formulieren. Sie würde ein anderes Beispiel benutzen. Určitě, kdyby žila v dnešní době, formulovala by to jinak, použila by jiný příklad. Ja. Warum ein Auto für 100.000 kaufen, wenn es auch 10.000 sein kann? So ungefähr. Proč si kupovat auto za 100 000, když se dá koupit za 10? Ja. Euro asi. Das ist das Prinzip dahinter. Was war das? Das ist das Prinzip dahinter, dass wir mit unserem Geld gut haushalten und nicht verschwenden. Tedy principem toho je, abychom dobře spravovali náš majetek. Ja. Der sechste Punkt hier. Šestým bodem tady. Ist einfach eine Erinnerung,
dass wir nicht vergessen, was genau ist Inspiration. Je připomínka toho, abychom nezapomněli, co přesně znamená inspiraci. Es ist nicht der Buchstabe, der inspiriert ist, sondern der Prophet. Ne, ta písmena jsou inspirována, ale ten prorok je inspirovaný. Und da muss man aufpassen, dass man sich jetzt nicht am Buchstaben festkrallt. A tak si musíme dávat pozor, abychom nelpěli příliš na těch písmenech. Denn Ellen White ist öfters auch mit ihrem Schrifttum, wenn sie eine bessere Formulierung gefunden hat, hat sie die genommen. Protože Ellen Whiteová často, když našla lepší způsob formulace, tak ji prostě použila. Und wenn andere etwas schon gut formuliert haben, hat sie das genommen. A když už někdo jiný něco lépe formuloval, tak to prostě přijala. Und bei allem, was wir von ihr quasi lesen und für unser Leben anwenden. A všechno, co my od ní čteme a používáme pro náš život. Niemals vergessen, den gesunden Menschenverstand zu gebrauchen. A nezapomeňme přitom nikdy používat náš zdravý selský rozum. Es war vorletzten Sabbat in meiner Gemeinde. Bylo to před minulou sobotu v mém sboru. In der Sabbatschule. V sobotní škole. Wir sprechen ja momentan über das Gesetz und Christus. My hovoříme v sobotní škole teď o Kristu a o zákonu. Und da machte ein Gemeindeglied folgende Aussage. A členy mého sboru pronesl následující. Ellen White hat auch selber gesagt, dass wir sie nicht brauchen. Ellen Whiteová přece sama říkala, že ji nepotřebujeme. Wir sollen die Bibel lesen, wir brauchen sie nicht. Máme číst Bibli a Ellen Whiteovou nepotřebujeme. Ich musste dem Bruder widersprechen. A já jsem tomu bratrovi musel odporovat. Natürlich konnte mir jetzt nicht das Zitat zeigen, wo er felsenfest davon überzeugt war, dass das so geschrieben steht. Samozřejmě mi nebyl schopný říct, kde se ten citát, kterým tak silně argumentuje, nachází. Aber es gibt eine Aussage von ihr, die man so interpretieren könnte. Existuje ale citát, který by se dal takto interpretovat. Und zwar kommt dieses Zitat aus aus dem Buch Life Sketches, also Leben und Wirken. Sie steht auch an anderen Stellen, aber ich nehme es mal von dort. Ten Zitat pochází, nachází se i na jiných místech, ale já ho vezmu z knihy Život a dílo. Hier spricht sie, und deshalb ist der Zusammenhang so wichtig. Kde hovoří a souvislost jejího výroku je proto tak důležitá. Über ihre Zeugnisse, im Englischen Testimonies. Protože hovoří na tom místě o svých svědectvích, v angličtině testimonies. Mm-hmm. Und ich lese es hier in etwas größeren Zusammenhang, nicht das Ganze, nur das Fettgedruckte. Přečtu teď delší souvislost toho celého. Aber es gibt nicht viele unter euch, die wirklich wissen, was in den Zeugnissen enthalten ist. Ihr seid mit der Heiligen Schrift nicht bekannt. Wenn ihr das Wort Gottes zu eurem Studium gemacht hättet, mit dem Wunsche, das biblische Vorbild zu erreichen und zu christlicher Vollkommenheit zu gelangen, so würdet ihr die Zeugnisse nicht nötig gehabt haben. Řekla mimo jiné, ale není mezi vámi mnoho těch, kteří skutečně vědí, co je obsaženo ve svědectvích, testimonies tedy. Nejsou vám známy svatá písma. Kdybyste studovali Boží slovo s přáním dosáhnout biblického příkladu a křesťanské dokonalosti, nepotřebovali byste moje svědectví. Yeah. Když si uvědomíte tu souvislost, sie verweist wieder auf die Bibel. Ona znovu odkazuje k Bibli. Und sie sagt, hättet ihr die Bibel gelesen und befolgt, was drinne steht. A znovu říká, kdybyste dobře studovali Bibli a zařídili své životy podle toho, co tam čtete. Dann hätte ich euch jetzt nicht durch ein Zeugnis zurechtweisen müssen. A tak bych vás svědectvím nemusela upozorňovat, napravovat. Weil ihr das aber versäumt habt. Ale protože jste to propásli, neudělali. Hat Gott mir eine Vision gegeben, ich pack's ein bisschen ausführlicher, ja? Dal mi Pán Bůh vidění. Und hat mir euren Fall gezeigt. A ukázal mi váš případ. Und ich habe euch geschrieben. A já jsem vám napsala. Mit anderen Worten, schaut doch mal, Gott liebt euch so sehr. Jinými slovy, podívejte se, Pán Bůh vás tak miluje. Ihr seid ihm nicht egal. Vy mu nejste jedno. Er möchte euch retten. On vás chce zachránit. Ja.
Deswegen diese Aussage von ihr. Proto tato její výpověď. Aber sonst, das haben wir uns gestern auch schon angeschaut, ist sie sich ihrer Berufung ganz klar bewusst und gewiss. Ale jinak, my už jsme si to včera ukazovali, ona si byla zcela jasně vědoma svého povolání a svého úkolu. Okay. Ja? Wo steht das geschrieben? Dieses Zitat steht in Life Sketches auf Seite 198. Life Sketches ist quasi ihre Autobiografie. Life Sketches